Teď bych ráda ještě řekla něco o tom, jak vlastně je to s tou Kánovou školou. Tak, další příběh. Markéta Matějčková se rozhodla, že si udělá vysokou školu, až když už byla nějakou dobu po střední škole. A vzhledem k firemnímu biznisu jejího manžela trávila velkou část roku v Kanadě. A studovala tedy na dálku, a to technickou univerzitu, a potřebovala matematiku. A vzhledem k tomu, že se doučovala a hojně používala matematiku na americké Khan Academy, tak se rozhodla, že když jí to tolik pomohlo, takže by to, co jí to dalo, mohla poslat někomu dál a založila českou neziskovku Khanova škola, která má hlavní poslání překládat a propagovat Khan Academy v České republice. No, podařilo se jí obklopit se velice šikovnými lidmi a naprogramovat web khanovaškola.cz. V té době ještě nebylo možné přímo překládat, lokalizovat ten khanacademy.org web, proto vznikla webová stránka khanovaškola.cz. Ta Khanova škola se věnovala hlavně titulkování. Zpočátku se hlavně zapojovali studenti vysokých škol a překládali, titulkovali ty svoje obory, které zrovna, kterým se věnovali. A tak vznikla celá řada překladů. A bylo to formou maratonů překladatelských, což byly taky docela takové milé akce. A dostali jsme se tím do povědomí nebo do spolupráce s Khan Academy, která nám poskytovala a vytvářela nám prostředí vůbec proto, abychom ten jejich obsah mohli přebírat. A abychom mohli postupně mít takovou stránku, jako je právě khanacademy.org, kterou jste před chvílí viděli a dosáhli i na cvičení, protože na tom webu v našich silách nebylo mít na khanovaškola.cz cvičení. A chtěli jsme mít svoji vlastní lokalizovanou českou verzi khanacademy.org a to nám potom bylo umožněno. A aby se to mohlo stát, tak jsme potřebovali určité stabilnější prostředí a to jsme vděční společnosti Bakaláři Software, která nám poskytla sponzorství. A tak se pořád obsah rozšiřoval. Přicházeli jsme z verze Light, kdy nám umožnila Khan Academy používat jejich obsah, na verzi Live, kde už jsme měli toho obsahu mnohem více. A teď už jsme jeden z nejzavedenějších překladatelů těch jednotlivých jazykových verzí. A prokousávali jsme se kurzem po kurzu, šlo to nějak přiměřeně, scháněli jsme další finanční podporu, podařilo se nám získat granty. Teďka nově pracujeme na OPVVV grantu Khan Academy pro středoškoláky česky, takže se můžete těšit, že brzy bude fyzika, bude chemie.